Zdraví vás, Maldr, dalšího pokračování Elixu dvojky. V předešlém díle jsme s Nesty vyřešili ten její problém s diplomacií a celkově jí samotnou. A v dnešním díle se opět vrhneme k nějakým kompanionům. Current understanding of invader technology insufficient. Yeah. I want to know a lot more before we make a move. But are they that advanced? We need info on how they operate and how they think. We need a better assessment of their whole situation. Their technology will help. Invader technology deployed in the vicinity of the Bastion. Recommend scan. You already looked around? Great work, little guy. Immediate departure possible. Awaiting orders. Takže. Jax, listen. We need to talk. Azotah, Imotega, Almoso, Insolesta. Damn it! Not now, we need you! What's happening? Bad news. A horde of Skynet scouts are approaching our bastion. We have to take care of them now, or they'll overrun us. Shit! Here they come! No, bude sranda. Takže Skyendi zaútočili na naši pevnost, jo. Až tak, jo. No, tak tohle bude zajímavý. To jsem si myslel, že budeme se s kompanionama dělat nějaký mise a... A ona tady bude až taková lesranda. Tak já si myslím, že Dawkins teďka bude mít hodně materiálu. Tak, zkusím ho dloubnout zezadu. Pomohlo to. A nedostal jsem XP? Jak to že? Ho dorazil asi někdo jiný. On je tuhej? Jo? Tak já jsem ho přece jenom dal backstabem. Tak, 270 expů. Něco tam je. Tady se nám to malinko potrhává, protože... Protože to je takhle blbě, no. Prostě jak se nacházíme v nějakém městě, tak... Teďka ne. Teď nesmíme odejít. Ale nazbíráme hodně Dark Elixu, to je jediný pozitivní. Ty brďo, tak ono už je to tady všechno tuhý. No tak teď mě hitnul frajer. Hlavně musím být ten, který doráží, to je nejdůležitější. Danger to the sixth power, hotovo. Jo, nějaký XP jsme z toho dostali, tak aspoň něco. Zapijeme lahvinku, pošleme tam jedno masíčko a je na čase lootit. Je tady šíleně zbraní a Dark Elixu. A Dark Elixu opravdu hodně. Beco enemák to minimálně 2-3 kousky, koukám někdy i 4. Jedině dobře. Tak, vylítnu nahoru, abych se mrknul, kde ještě jsou nějaký zbraně a podobně.
Tady něco prosvítá. Hlavně nesmím zapomenout polútit enemáky. Tady zůstal někde v keři. Hlavně tyhle velký, protože z těch je největší dobrůdka potom elixová, no a i když teda z tohohle jsou tři, z tohohle dva, no. Řekněme, že dobrý. Danger, danger, danger. Tak jsme to zažehnali. Oh, fuck. Too close. So that's what it feels like. Such humiliation. Huh. You really have no idea. Betrayed and expelled by your own people. That's humiliation. Flashback. Jo, to máme úryvek z jedničky ze začátku, kdy vlastně Jack zhavaroval. A? Hleme se, kdo pak to tu není? It must have been a trying time for you. It was. I believe you. But being attacked at home by the enemy, that's a terrible thing too. Thank the stars these beasts won't be able to report back to their masters, or we'd soon have a garrison of Sky Ants to deal with. Are you sure they can't? Well, they are all dead. I'm starting to think they can do a lot more than we know. Maybe even telepathy. Enough of that. Let's try to stay positive, okay? How can we improve our situation? Look, you've, been acting a little strange lately. Are you sick? Yeah. I should really do something about these blackouts. I'll take care of them when there's time. Okay, that's enough recruits for now. Certainly an interesting troop. What's our next step? I need to check the inventory, take stock. Then I'll know where we stand. When I need your help again, I'll let you know. Many thanks. More effort. That's what we need. This mustn't happen again. Tak to byl rychlej úkol. Měli jsme zehnat kompaniony a máme jich tady už docela hodně. Což je jedině dobře. Podařilo se mi nasbírat ještě dřív, než jsem ten úkol dostal. Což je fajn, ono možná kdyby nám nějaký chyběl, tak by nás to k němu stejně poslalo. Co se týče Skyendů, tak Tialk to bere pozitivně, že v podstatě útok dopadl pro nás dobře, že jsme ho odrazili, že jsou tuhý a jedině dobře, že nemůžou jakoby reportnout nebo dát nějaký hlášení tomu, kdo je poslal, že jo. Na to Jax zase jako, že oni by mohli vládnout přece jenom nějakou telepatii, že jo, přece jen jsou to mimozemštění, nevíme jak fungujou. A prostě Tialk nechce být takhle negativní, takže doufá v to, že se nic takového nestalo a že takovéhle útoky nebudou dále podnikány na naši pevnost, ale tak to nemůžeme zaručit a nevíme to určitě. Já si myslím, že 100% nějaký další útok přijde a může být třeba větší, kdo ví. Tak, vzhledem k tomu, že tady máme Kaju, tak já už bych... Aha, jasně. To je ta mise. A tak víte co, ono na jednu stranu, když už... Knowledge is power... Without mercy, purple is the new blue. Ono se to stejně týká kompanionů, takže... Kajo, kam jsi mi zdrhla? Jdeme na to. Where do we start with our search? I have a certain affinity for Elix and Mana. I can sense many of their properties, and even communicate with them. We already know that one derives from the other. But its purple form is very different.
It has both replicative and infectious properties. Isolating and analyzing it without contracting the dark plague won't be easy. Takže ty elixy jsou si podobný, akorát tenhle ten purple, jak říká, je navíc ještě infekční. Takže potřebuje víceméně izolovat a zanalyzovat nějaký vzorek, což by mělo být docela jednoduchý vzhledem k tomu, že se to prostě válí úplně všude. You can do it. Ano, můžeš to udělat, ty vždycky. Máme nějakou jinou možnost. V tom případě budeme opatrní. You can do it. You always do. I wish I shared your confidence. I will need a sample in its pure form, however. Čistou formu chce, jo. I can't understand how it works unless it's active and whole. And preferably attached to a living organism. I think I know where this is going. Yes, I need fresh specimens of Skyanids for closer study. Most of the beasts we've fought so far have been in a transformed state for several weeks. What I need are Skyanids that have undergone a recent mutation. One of our scout troops spotted a young herd of smaller Skyanid specimens south of the fort a few hours ago. It appears they were created from a pack of spine hounds. We should track them down as soon as possible. So if you're ready, I suggest we move. Tak jo, evidentně ví o nějakým místečku, kde bychom mohli nabrat nějaký čistý vzoreček. Let's go pay those mini Skyanids a visit. All right. Come on then. Tam by měli být nějaký mini Skyanidi. Our scouts spotted the beasts over there. I hope they really are just small specimens. We're about to find out. Zase výpadek. You know how this works. You lead, I'll follow. Takže Kaya nám říká, že víme, jak to funguje. Já vedu, ona následuje. Krásný. Ale 320 expů za jednoho opičáka je, řekněme, moc pěkný. Ten to schytal pěkně. Nádhera. Třetí kousek. Kam se jako útočil, nebo na koho? Vedle. A elektrika dodělá svoje. Nádhera. Hele, on tam někdo je? Nebo co to jako má? Jo, takhle, on se bije s Nightshadem, jo? Ulala. Tak já myslím, že to Nightshade, abychom mohli dloubnout zezadu. Hezky. Damn it. They may be young, but they're still dangerous. Probably infectious too. Maybe if I take a closer look at where the transformation took place, that will suffice. They must have spent several hours there. Just take me as close to where they were transformed as you can, and I'll conduct my research. No, Jax tady naznal, že sice byli mladí, ale infekční můžou být úplně stejně. Ten dostal krásný dloubanec. Silný útok krát dva. S backstabem. Dopadlo to pěkně. Nicméně... Kaja chce teda prozkoumat to místo, že jo? A uvidíme. A kde byl ještě ten opičák, kterýho jsme tady sejmuli? Tady je.
a nejde lootnout, nevadí. Ukazuje nám to, že máme jít kamsi sem. Ano, to by mohla být pěkná čistá forma. It's best if you leave me alone for a while. I need to concentrate and see what I can sense from this place. Takže máme jich chvilku nechat o samotě, že se potřebuje koncentrovat a... No, však víte. Prostě o tomhle místě více zjistit. Já nevím, co bych mohl mezi tím. Tady jsou nějaký lítací potvory a všecko. A hleme se. Banda Reaverů, tak si zatancujem. Tak bychom se tu mohli porozhlídnout a pobrat to tady mezi tím, než Kaja něco zjistí. Jdeš si pro mě, jo? A nebo si jdu já pro tebe, chlapče. Retro roketky. Gold ohrečko. Ještě tady zbraň. No, taky bych měl vybírat ty frajery, že jo? Vedle. Tady ještě útočí nějaký mutant, nebo se mi to jen zdá? No, nevím. Možná se mi to jen zdá, ale... Cápek je dole. Velká taška s elixem. Energy bar, coffee replacement recept a nějaká čestka, easy lock. That didn't work. Dead didn't work. Máme to. Prvně zvednout první tři, potom se dostat k dalším a helme se fuel. No, už kdo ví, jak nepotřebujem. Ale elixem nepohrdnu. Stejně tak je tady nějaká ruda. Osmkrát elix a 120 elixitu. Dobře, frajerka je dole a doufám, že už je poslední z nich. Že už tady nebude kdo ví jaký překvapení. Dark Elix, ale. Takovéhle nálezy vždy potěší. Koště. A hleme se legendárka Thunder Barrel Received. Taky jsou tady nějaký batohy na spaní. Budíš. Fotečka. Mrkneme teda ještě na tu legendárku, co jsme to teda dostali. Aha, jasně no. Takže to je nejspíš nějaký heavy weapon slug thrower ammo. Tak buď je to plamenomet nebo granátomet, ale teď si úplně nejsou jistý. Ale damage špatná. Kdybych sem přišel dřív, tak možná jako dobrý, ale... No, zdá se, že tohleto místo máme vybraný. Takže bych se mrkl za Kajou, vzhledem k tomu, že... nějaký čas uběhl mezi tím, co jsme se tady... handrkovali s ostatníma. Tudíž...
takový 2-3 hoďky mohly uplynout herního času a Kaya by mohla vidět něco víc. It's just like I thought. I can sense the dark elix. It's everywhere. And it recently transformed those beasts right here. What else did you find out? The change involves a great deal of pain. The wailing of the creatures is still thick in the air. There's nothing they could do to resist. The transformation was fast, following infection just a few hours before. That would mean... Yes, once an animal of this size has been infected, it's only a matter of hours, days at most, before it changes. What does that mean for infected humans? There's no way of knowing. I have no human specimens to study. Well, except for you. But for whatever reason, you're a special case. We can't generalize conclusions based on your experience. All right then. So what do we do now? I've learned as much as I can here. I need bigger subjects. I'll instruct my men to monitor the Skyanids. As soon as they report any new transformations, I'll let you know. We have to get to the bottom of this. This is the Kaya I know and love. Please, there's no time for this now, so just stop it, alright? Na tohle není čas, jo? Jí říkal, že tohle je ta Kaya, kterou má rád. A... Každopádně, šlo tady o ten Dark Elix, samozřejmě. Opravdu je to to místo, kde se tady ty potvory mění a mutujou. V podstatě je to otázka jenom hodin, maximálně dní, než se ty potvory změní. Prý je to bolestivý proces, ale co se týče lidí, tak zatím nemá žádný subjekt, který by mohla studovat, teda kromě nás. Akorát v našem případě je to něco jiného. Tam to moc nerozvedla, ale možná taky díky tomu, že jsme už Elix kdysi brali jako albové. Tak by to mohlo být pro nás malinko lepší. A hledáme nějaký teleport. Ale ten už máme, jo. Já jsem myslel, že jsme to tady vymlátili. A ono prej ne. To ovšem nevadí. Co je to tady vůbec za barák? Ježíš, no jasně, to je pod fortkou. To není žádný barák, to máte normální místo pod fortkou. A... Tady byl ten, ježíš, jak se jmenoval. Teď mám výpadek, ale pak zůstal tady v minech. Skrepy, jasně. Gunsmithing a mining teacher. Dobře, a co teďka jako zbývá nám? Kaya wants to find out more about the Skyans, Dark Elix, blah blah. Sky knows where to go. I need to take her to the place where the Skyans transform so that she can take a closer look at it. A war against the invaders seems inevitable. We can't afford to fall behind in our preparations. I should have known this woman would show up again. Did you have to recruit her? She's good. Good at what? Well... Her only talent is for causing trouble. Let me tell you right now, if that harlot ruins everything for you, I don't want to hear about it. That's your problem. Kaya se nelíbí, že jsme naverbovali Nesty. Každopádně jsme ji teďka měli vzít na nějaký místo. Tady je zbraň od toho frajera. Kde se teda vyskytuje? Ten Elix. No ale tak to jsme našli, teď to je tady. No tak já nevím, no každopádně... Buď chce teda opravdu nějakýho lidskýho mutanta,
Tohle asi nebude ono, že? A i když těch mutantů je tady opravdu požehnaně. Nějaký bojový dron. To se mi nelíbí. Že tamhle je zase ten, že jo. Tamhle je zase nějaký golem. Tady na to prdím. Teď se tady s něma nechci, nebo golem, kyklop, teď se tady s něma nechci vyloženě takhle rubat. A jak když takhle na Chumindu můžu přijít. Kde je ten dron? Tamhle. Sniper dron. Nevím, jestli se chci mlátit s tím kyklopem. Ale víte co, mohla by být sranda, když už jsme tady. Au, mrcha mě hitla. Tak hlavně bacha, ať to ještě... Ať to tady neschytám. Radši tam pošleme nějaký poťáček. Mě tady dělají starosti lítací, že jo? Já bych se s tím kyklopem jako dal do fajtu, ale... Ti flyingové jsou docela... Nevím, no. Tací, že by mohli moc prudit. Máme tady něco, co bychom mohli udělat tak nějak jako narychlo. Machines run amok. Ale víte co, zafajtíme si. Takhle na dálku, jo? No dobře. Vedle fešáku. Tohle se právě bojím, že on mi vyřídí Kaju. Aha. No dobrá. Tak teďka teda si se mnou... Teďka se mnou hezky zametl. Já jsem mu chtěl dát loubáka do zad a on... A on v podstatě... Jenom dupnul do země a nazdar bazar. Jako ty expy tu jsou, jo, ale... Ale víte co, necháme to bejt. Co tady ještě teda máme? Jasně, Folk chce zase nějaký experiment, Baxter nějaká nová mise, Outstanding Debts. Aha, počkat, takže Nesty nakonec má nějaký seznam lidí, kterým se chce pomstít. Takže tady máme Outstanding Debts. Dobrá. Ještě mě napadlo, že bych mohl Kaju vzít. Kde je to město? Tady. Centrála. Tady by totiž mohl být nějaký lidský mutant. A nebo bychom mohli zaběhnout vyloženě tamhle. Jak je ta růžová záře? Ha!
Tam se totiž nacházejí nějací tíleti neřádi a všecko. Ale, tohle vypadá na nějakou lítací potvoru. Jsem si moc nevšiml, co řekla. Ha, tady je. O, ne, tady je mina. To je ono, tady máme lidský hostitele. A oni jsou zdatní v boji. Že ty ona asi úplně jako nechce, že jo? Tak pravděpodobně si myslím, že ona si řekne asi. Ona si asi zase řekne. A co vy jste tady zač? Rývři, jo? Navíc se nám začíná stmívat, koukám. Tenhle teleport už mám. A 90 expu tady za Scavengera. To je docela pěkný. Na to, že je to one hit. Tak to je relativně v cajku. Jak jsme na tom s levlama? Hele, atributy. Když dám konstituci na 55, tak bych vlastně mohl se ještě naučit tady rezisty a armor, že jo? Dobře, to bych mohl. A teďka jenom najít jakýhože trenéra. Potřebu protection teacher. Máme vůbec nějakýho protection teachera v tom? Nope. Teď mrknu ještě sem. Tady je heavy weapon, stealth, blablabla. Gunsmith. Protection teacher u kleriků. Výborně. A on je to myslím ten... Ježišmarja, ten si bude chtít nechat zaplatit, ne? Heinrich. Ten si za učení chce nechat zaplatit. Já mám pocit, že jsem nějakého protection teachera měl i někde jinde. Survival trophies, mining. Innkeeper protection, ghosta. Takže jdeme k Morkonům za ghostou. Kde je cesta dolů? Tady. A ghosta je... Myslím barman, ne? Jestli se nepletu. Jestli si dobře pamatuju. Ano, pamatuju si je. Teach me something. Ano, je to tak. Takže tam pošleme jeden armor a jedny rezisty. A už nemáme žádný LPčka, to nevadí. Ono se to podá. Každopádně pro dnešní díl to teda bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Elixu 2, kdy doufám, pokud nebudou nějaký komplikace, pokročíme zase s nějakýma těma misema ohledně kompanionů.